Tvorba a práce s layouty, to je předmětem dnešního videa. Na úvod se předpokládá, že už jsme si prošli předchozí videonávody a návody, že umíme základně tvořit webové stránky a že umíme pracovat s komponentami. Pokud ne, tak velmi doporučuji si prvně projít tyto předchozí návody, protože tady už budeme navazovat na ty předchozí znalosti a dost pravděpodobně přeskočíme už ty základní části tvorby, které by se už jenom opakovaly. Tak, co jsou to layouty, proč jsou tak zajímavé a proč nás zajímají? Ta podstata těch layoutů je, že spojují několik komponent dohromady. Když se podívám tady do modulu komponent a otevřu si v té naší knihovně například takovou komponentu banner, tak vždycky ta komponenta je samostatná. Jo? Nemůžete dát nikdy dvě komponenty pod sebe. Vždycky pracujete jenom s jednou komponentou. A když jsme potom stavěli ty webové stránky na té stránce test, tak jsme vždycky museli vkládat komponentě po komponentě a jediné, co jsme si mohli ulehčit, je práce s tou dědičností. No ale ono to jde posunout ještě o úroveň dál. A ve chvíli, kdybychom měli opakující se bloky, tak by nás to opakované klikání brzy nebavilo. Z toho důvodu je i ta povinná dědičnost, aby jsme nemuseli furt opakovaně klikat. Tak je tady další pomocník a to jsou layouty. Není nic jednoduššího, než si to ukázat na příkladu. Typickým layoutem je například zápatní, kde máme běžnou patičku, ale i mezeru. Jo, to znamená, že tady máme tu mezeru a že tady máme patičku. Prakticky to znamená, že já na každé mé stránce tak mám tady ten layout zápatí a nemusím díky tomu jít do toho builderu, dát si moje komponenty, dát si patička, dát si tady patičku, jo. Protože kdybych to takhle udělal, tak mě tady chybí ta komponenta mezery. Já to schválně názorně ukážu. Jo, je to takhle škaredě na sebe nalepené, není tady žádná mezera. Takže já bych tady musel jít, vzpomenout si na to, jakou tu mezeru prostě používám na všech ostatních stránkách, musím na to myslet, jo, a musím si ji tady takhle hezky přesunout. A není to zbytečné takhle nad tím přemýšlet, proto je mnohem jednodušší si ten layout vytvořit, v něm to mít jednotně na jednom místě nadefinované, uložit ho, publikovat a vložit jenom ten layout zápatí. Tohle pak dělám na každé stránce, všude se používá stejné zápatí. Tak, jaký může být další příklad? Například k prezentaci modulů v tomto systému, protože pracujeme opět se stránkou cms2.do, což je stránka prezentace toho systému, ve kterém pracujeme, tak tam je prezentace těch jednotlivých modulů, které tady vidíme před sebou. Schválně ukážu. Rozkliknu si stránku nebo skupinu modulů a půjdeme do layoutu, protože i teďka pracujeme s layouty. Otevřu si teda stránku layoutů a podíváme se na ten náhled. Je tady opět nějaký nadpis a teďka tady máme bločky, kterých tady je jako X, jo? Že ten modul, že se v něm jako hezky tvoří, že to umí slučovat ty komponenty dohromady, to je to, co jsme si před chvíli řekli. No ale taky, že ten modul podporuje jazykové mutace, že při každé změně a uložení vznikne nová verze, že tam je živý náhled. No jo, jenže to vám už může začít připadat povědomé, protože my to preview používáme jak na stránkách, tak v těch komponentách dáváme preview, tak ale i v těch layoutech jsem ukázal, že můžeme používat preview, že jo? To stejné to verzování, tady nahoře, když se vracíme ve verzích, tak to je taky tady v layoutech, v komponentách i ve stránkách. Takže mi tady něco jako, jo, opět to stejný jazykové mutace. Takže mi tady něco napovídá,
že tyhle texty by se mohly vyskytnout i v jiných modulech. A je to tak? Já si schválně přejdu tady do komponent a jsou tady úplně stejné kartičky. No a ono by přece bylo zbytečné to vkládat po jedné komponentě, že jo? I kdybychom vytvořili tu dědičnost, jo, tak bych si tady musel vložit komponentu, zapnout dědičnost, mezeru, vložit komponentu, dědičnost, mezeru, vložit komponentu, zapnout dědičnost, mezeru. A teď bych tohle musel udělat pro každý modul, ve kterém se tohle objevuje. Ne. Já si vytvořím jeden layout a tady si začnu vkládat ty komponenty. Takže tady máme jednu kartičku, mezeru, druhou kartičku, mezeru, třetí kartičku, mezeru. Uložím si to, publikuju případně a podíváme se na ten náhled. Jo? To je přesně ten blok, který potřebuju. A teď já tento blok jednoduše pomocí přidat do builderu, layouty, vložím. Jo? A já vidím, že tady už je. A tím pádem si tady na té stránce vyplňuji, jo, vidíte, že tu není zaplá dědičnost. To jsou ty unikátní bločky. Takže já si pracuji jenom s těmi unikátními bloky. A já vůbec nechci řešit ty opakující se bloky. Jo? Takže tímto jednoduchým způsobem jsme si vytvořili opakující se bloky. A můžeme si správně všimnout, že hnedka pod tím je konec zápatí. Jaké jsou výhody tohoto přístupu? Výhody jsou, že si hlavně ušetříme čas, že si snížíme chybovost a že jsme docílili centrální správy. Tímto ale kouzlo layoutů nekončí. My s nimi dokážeme vymyslet ještě něco dalšího. Ukážu názorně. Mohli jste si všimnout, že tady je jako dvakrát podobný název. A je to z toho důvodu, že se mi vyskytly místa, kde jsem chtěl využít ten můj předchozí layout, ale ještě s jednou komponentou navíc. A chtěl jsem to opět mít v rámci layoutu, abych to měl centrálně spravovaný a šetřil čas. Tak já jsem využil vlastnosti vnořených layoutů. To znamená, že jsem do nového layoutu vložil předchozí layout. Jo? Takže já jsem vlastně do tohoto předchozího bločku, který jsme si už vytvořili, vložil pouze jeden nový bloček. A schválně, já si ten název skopíruju a podívám se, kde to je. A tady vidím moduly pouze core. Tady to není, někde to bude. A tady jsem to viděl. STEO plus core. Jo. Tady můžeme vidět, že jsou ty 1, 2, 3 komponenty a tohle je ta jedna navíc. Takže tohle to byl use case, kdy se mi líbilo použít vnořené layouty. Další use case tohle přístup by mohl být. Pokud tady můžeme vidět, že mám několik úrovní zanoření stránek. A vy v té první úrovni zanoření stránek, to jsou tady ty stránky, které vidíme teďka, tak tady bych chtěl mít zápatí, například, kde by byla jenom mezera a tady ten footer. No jo, jenže na těch stránkách té druhé úrovně, to znamená tady, jak jsou ty složky, tak uvnitř těch složek na té druhé úrovni, tak bych ale chtěl, aby tady bylo to zápatí, ale nad ním, aby byla ještě mezera a kontaktní formulář a znova mezera. Jo? Takže aby všechny stránky druhé úrovně měly zápatí s kontaktním formulářem. Ukážu to na příkladu, jak by se něco takového řešilo. To znamená, já mám tady toto zápatí, které bych chtěl v rámci druhého layoutu rozšířit o ten kontaktní formulář. Tak, já bych si překlikl tady do rootu, dal bych si vytvořit layout a dal bych tady něco jako zápatí druhé úrovně. Jo? A prvně bych si tady dal, že chci, aby to začínalo mezerou
protože to bude vždycky pod nějakým obsahem. Pak si najdu, že chci nějaký formulář, podívám se, jestli tady není nějaký předpřipravený, tak já si nějaký najdu. Formulář, tady je formulář. Fakt tady nemám žádný. No, očividně ne. Takže si vezmu tenhle ten formulář, zdědím si ho a teď si vezmu to zápatí. Mrknu na to, jak to vypadá a hotovo. To je ono. Publikuju si to a teď můžu jít na stránku test a přidám si tady to zápatí druhé úrovně. Jo, teď nebudu ignorovat, že jsme v první úrovni, ale je to tady ta moje testovací stránka. A najednou už tady máme ten kontaktní formulář, všechny mezery, celou tu patičku. Teď už zbývá jenom stránku publikovat a máme hotovo.